Nevřeme něco? Tak, že by se otevřely velké dveře? Tím jsem sem přišel, ne? Už nevím. Ukládám hru, že by ne? Aha, no to jsem se mohl skočit rovnou. Hezký bazénky. Co když tam skočím? To není voda. Aha. Dobře. Tak to bazének není, no. Tady něco rozmlátím, otočím tamhle tím kolem. Jasně, zatopím to. Budu si tady plavat. Tak a je to. Dobrý nápad, Doyle. No, už je z toho bazén. A pak přeplavat někam, takže já jdu plavat, ale to si tudy ne, že? Co tudy? Kudy to mám přeplavat? Nic nevidím. Taky bubliny. Tady něco zabije, tamhle nějaká tečka, tak tam jdu. Přeplavat do další sekce. Mutagen. Do vyššího patra, jo, kdy tady jsem už byl. Akorát jsem sem nešel. No jo. Utopím, že jo? Takhle se snad člověk topí, nebo co? Aha, tady jsem byl. No, tak už cípni, ať si to můžu naplánovat. Třeba tam ještě doplavu, že jo, někam. Hm, asi ne. Ježišmarja. Takže, proč mám vždycky na začátku špatně ruce na klasnice? Co je? Asi plazím, nebo? No to chodím normálně takhle pomalu. Mě to nějak přivotrávilo, že jsem úplně mimo sebe teď. Au. Jasně, zabi se. Tamhle tudy. Aha. To řeknu rovnou, ne. Tak s tím zatočím. A jdu. Funguje tady běhání? Asi ne. Tamhle to běhání, co ubejvá. Tam bude možná vzduch. Co teď? To je třeba jenom nadechovací kapsa. Takže zase nevím, kam mám jít. O bože. Navíc ani nevím, kde je dole, kde je nahoře. No hele. Někam jsem vlez. Myslel jsem, že lezu do té samé díry. Jsem někde jinde. Lezu ultra pomalu. A nebo že za chvíli nepolezu vůbec, nebo polezu pospátku, ne, ještě. Koukat nemůžu dolů. Ne, raketa.
když já do něj pálím? To je zákon, to se nedělá. Já to hezký, to chci rozbít. Samozřejmě nejde, nemůžu mi udělat radost. Taky nejde odevřít. Ale to asi se potom odevře. No aspoň, že soude kde odstrčit židle. Křesílko. Ten je zasypaný. Tady budou dveře. Opičák. Pojď blíž. Tě zmasím. A myslel, že to byl raketák. Ještě to měl být jeden a byly dva. Tak. Blikající světlo, to opravdu příjemný na oči. Nebude to nějaká stupidní karta jenom, ne? Rozbiju hodiny. Nic. To není vůbec demoliční hra, tohleto. No konečně jsem našel Máňu. Musel jsem to tady pořešit. Mám špatné zprávy. Pokoušel jsem se přivolat pomoc, ale je tu problém. Co se stalo, Harlande? Krieger zapnul elektromagnetické pole, které blokuje všechny vnější přenosy. Jsme rušeni. Budeme to muset vyřadit. Už brzy vás vyzvednu. Dokonce vás budu moct navést ke zdroji toho pole. Díky bohu není to daleko. V místnosti je další východ a já jsem na lodi přímo za ní. To se dostaneme do blízkosti Kriegerovy hlavní budovy. Možná se budu muset porozhlídnout a zjistit, jak to vypnout. Dělej si, co chceš, ale jakmile vyšleme signál, končím. Za tohle nejsem placený. Za tohle nejsem placený. Snad placený, ne? To je strašný. Se tam hádej, že má prdel v kopřivách a pak řekne za tohle nejsem placený. To je... Nechápu to. Ano, čím je tam pusté, ať už všechny odprásknu. No konečně. Jsem venku. Vypadal docela na sraně. Sakra, víš, že to vědu a může nás sledovat přes můj LSD. Musíme se mu hodit. Že bych přestoupil? Přestoupíme? Kudy je tam ještě člověk? Co teď budu dělat? Hop. Sakra. Odsouváme. Tak, no stop. Stůj. Tak. Hop. Ha, ha, ha. No to střílí do toho člověka. Tak, vyložil jsem ho. No, ale nezjistil jsem, čím se střílí. Tím raketometem. Tak nemám náladu to zjišťovat teď. Sejmu tě. Tak. Další pán na holení. Já jsem měl někam přistát, jo. Přistaň na prvním ostrově, to je asi tenhle. A tentokrát přistanu opatrně, abych nevěl na sucho a mohl když tak odjet. Malinko jenom. Budeš muset zničit všechny vysílače v oblasti. Najdeš je podle anténních stožárů. Pokud si dobře pamatuji, na nejbližším ostrově prováděli demoliční práce.
trochu štěstí, bys tam měl sehnat nějaké použitelné nálože. Vidím tě! Co tady děláte? Jsem myslel, že jsem tady nepozorován. A jdu to podle antény. Raketomet bych už potřeboval vyplejtvat, ať ho sebou netahám zbytečně. Můžu mít nějakou jinou zbraň. Co když si lehnu? Funguje tady zadržení dechu taky u té zbraně? Nefunguje. Tak, do hlavičky. Vy si to všimli? Co ty tam? Umři. Jsem přesně čekal, že mi dojdou náboje. Další ostrostřelec tady to sípnul. Nebo to jenom dělá. Jdeme dál. Sejmeme ptáčka. Když to má pomalý střely tohleto. Tak, papouši. No hele, tady někdo chlastal pivo. Co to? Když vidí, jak jsem silnej, tak místo, aby zdrhnul. Stejně o něco pokouší. No a teď bych tady mohl všechno pokosit krásně a nic tady nejde zničit. No, tak nic no. Tak co si tady pustil, dej mi to. Nic. Asi sem naskočím. Najdu to na severu. Mohl jsem jet ale tam tou ozbrojenou lodí, to by bylo lepší. Se tady do ní přesednu, asi to bude cestou. Nikde nic. A hele, co je tohle? Nějaký domorodec. Tady bydlí. To musím prozkoumat. Vesta. Granátomet to má, jo. To bych mohl vyzkoušet, jo. Co to bylo? To je tohle, jo. Granátomet se používá jak? Zase je to tajný tlačítko, který neznám. No, nevadí jeden. No, tamhle je nějaká anténa. No, vypadá to tam docela ozbrojeně. Nějaký hangár. Lidičky. Přistanu tamhle a vykosím to.
abych to mohl vykosit, ale úplně jiným způsobem. Takový Rambo styl. Tak kurňa, otoč se. No, kdybych uměl střílet tím raketometem, to by byl pořádný Rambo styl. Co to tady zkoušíte na mě? Já se podívám do nastavení. Já s tím chci střílet. Volby. Nastavení ovládání. Takže. A už jsem to tady hledal, mám dojem, ale no, hlavně, že vím, jak se vykukuje. To jsem v životě nepoužil, jenom když jsem se přehmát. Použít zadržení jako brýle, obrázek, přepnout pohled. Útok. Přebíjení. Přepínač útoku, jo. Přepínač útoku X. X, X, X. Zkusím X. X. No jo. Ježíš, on než nabije. Tak. Kdo pak si to dovoluje? Ty jo. Dáme nějaký bordel. Zameteme. Tak. Tady jsem ještě slyšel nějaký nepokoj. To už je asi zametený. Co je to? To je bez lidí? Asi to tady očekuju radši. Tady je někdo. Šipka do vody, to bylo pěkný. Se taky budeš dovolovat? A ty si dovoluješ hodně, až mě to bolí, ale. Jsi ten běžec. Plížič, bum. Běžec. Je, jsem si odpráskal auto, sakra. Jsem mohl použít. No, ale zametlo ho to taky, takže to by bylo taky v klidu. Jedem dál. Kolik mám nábojů? No hele, co pak je to tady? Au. Zrovna mi to tak šlo. Si přijede nějaký magor a naši je to do mě. Dobře, dobře, počkat. To nejde. Lana mě bavěj. Tentokrát o tobě vím. Stojí jak na střelnici. Tak. Nasedneme. Co když si tady změním to X? No jo, funguje to. Tak. Rychle nějaký člun. Vedu teď druhou stranou. To je šplouchání, to je hrozný. Druhý můj člun. Jde zničit. Měl být. A jedem dál. Tamhle. Tak zabrzdit, přestoupit. Tady ty asi pokosím kulometem, bude bezpečnější. To je dost.
chytnu. Je to všechno, nebo ještě někdo? Už nikdo neví, počkat, tam jsem něco zahlíd. Hele, já to vyřeším takhle. Tak, a jestli tam něco bylo, tak už tam není. Tady se vyřídí ten magor, který ho sejmu. On se tady určitě teďka nevyřídí. Ale vyřídí. Čau. Neumí řídit. Tak, asi takhle v obědu. Trošku to vykosím, ale tamhle jede další. Tak pojď. Ne, proti mně ne. Ježiš, někoho jsem mu sejmul. No, jestli nebudeš hezky řídit, ale já tam nemůžu zamířit. Já jsem dal na sucho do prčic. Jen to neotlačím. Mně se už toho kouří. Cože? Odstrčíš na vodu, jo? Aha. Hi. No, ale to stejně nechci. Už je to poškozený, vemu si tady tu lepší. Tak. Tady to bude chtít vyčistit, to je jasný. Minimálně z druhé strany. Jde víc. Ještě tak pro jistotu. Jistotu úplně mimo. Tak teď tady. Tady byli lidi původně. A to už jsem vlastně vyvraždil. Musím si to načet až potom. Ještě tak preventivně tam něco šoupnu. Tak. A tak. Jo, hele, my jsme se probudili. No, ještě něco. Ještě do tohohle si střelím. Tak. Jdem na to ručně už. Cože? Parchante. Kdybych věděl, tak ti tam ještě zatopím. Co se vyrojej? Jen co se pustím volantu. Tak jdem. Klouže. A jo, on tady měl tenhle ten divný raketomet, nebo co to je? S tím se nedá vůbec mířit. Takový speciální, zamířím. Můžu natáhnout. Co to sakra bylo? Ježišmarja. Nikdo neřekl, že jich tady bude celá armáda.
jsem si měl vzít to auto. Najdu si tě. Mě nemusíš hledat, já jsem furt tady. Musím nějak vyplašit. Granát, hoďo. Co tu mačkám? Něco jiného. Je, já jsem tam hodil oslepovací granát, sakra. Změnit. Tak. No, když se mi to tam podaří hodit správně, tak... Kam jsem to hodil? Taky všechny postřílím. Cípni. Můžu couvat tak dlouho, dokud nechcípne, no. Někde tam byl. Já to vím. Jsem tady. Už si ke mně klidně dojeli autem. To se mi stalo poprvé. Takhle zničený. Tím už radši nepojedu. Tak, ještě něco tady. Musí utíct. Sakra, tady jich je. No, snad už klid. Můžu veselé položit bomby. Ono se to odpočítává. Já do toho snad nastoupím. Jsem si nevšiml. Někdo střílí. Nebo to byl pták. Buď štěbetá ptáka, nebo se odrážejí kulky někde. Já to risknu. Kolik má životnosti? No, málo. Přece nebudu chodit pěšky. Když tady změním zbraň? Ano, taky. No jo, to bude tamhle. Přestoupíme. A hele, tam je provazovej ten... most. Ten mi určitě ustřelej pod nohama, jestli ne oni, tak já. Jo. To bych mohl vybombit. Jenže já nemám žádný nástroj. To musím vykosit ručně. To je škody. A co mi ani nechce, já nechám žít. Až mě napadnou, tak je sejmu. Tak. Jdu úplně v pohodě. Jen tak, nikomu neubližuju. Hlavně, že tady nejsou mutanti. Cestička přímo pro mě. Co se to tady děje? Ježišmarja. Pryč. Nikoho nebudeš schánět, ty.